práci. Tak dámy a pánové, máte ještě někdo nějaký dotaz? Já se řádně rozhlédnu tentokrát. Jdu za vámi. Pane předsedo, domníváte se, trošku blíž ten mikrofon k ústu. Domníváte se, že je možné roztrhat pavučinu právnických mafiánů vedenou panem Němcem, čili naším tatarským princem? No, tak já jsem Pavla Němce kdysi označil za nejhloupějšího ministra české vlády, takže myslím si, že ani jeden, ani druhý z nás nemá žádné velké sympatie, ale jenom vás upozorňuji, že to není zdaleka jenom Pavel Němec, kéž by tomu tak bylo. Je to daleko větší počet advokátů, soudců, státních zástupců, ale i policejních důstojníků. Vzpomeňte si na Berdychův gang, vzpomeňte si na konkurzního soudce Berku a podobně. Já si myslím, že jediný nástroj vůči justiční mafii, jak to nazvala docela správně Marie Benešová, spočívá v tom, že právě ti vysocí policejní důstojníci, ti prokurátoři a ti soudci budou podrobeni tomu zákonu o majetkovém přiznání, aby se zjistilo, zda náhodou jejich majetek nebyl nabit korupcí, například tím, že když měli soudit tuneláře, tak je osvobodili nebo jim dali velmi mírné podmíněné tresty, případně, že policie odložila jejich kauzy nebo státní zástupce nezahájil trestní stíhání. Představte si, a to je naprosto smyšlená historika, aby mě někdo nežaloval, že kdyby se na účtu jednoho nejmenovaného politika objevilo, dejme tomu, 136 milionů korun týden po propuštění katarského prince, byl by to důvod k zabavení jeho celého majetku, nejenom těch 136 milionů. Ale opakuji, že jsem nikoho nejmenoval a že tato historka byla naprosto smyšlená. Tak byla velmi zajímavá. Dámy a pánové, ještě nějaký dotaz? Pokud ne, máme připravenou další část programu, o které už jsem mluvil, a tím je taková improvizovaná autogramiáda tady u toho kulatého stolečku s panem Milošem Zemanem. Já bych vám chtěl ještě jednou moc poděkovat za to, že jste všichni přišli, že jste tady s náma ostatně v příjemném prostředí pobyli, strávili svůj čas. Děkujeme za všechny vaše dotazy, věříme ve vaši podporu ve volbách do Poslanecké sněmovny a já vám přeju hodně zdraví v životě, hodně úspěchů a hezký den. Nashledanou. Krásný den, děkujeme.